Jaké to bylo snít o bydlení virtuálně? Bylo to takový... jako pěkný. Reálný. Jako kdybych v tom bytě doopravdy byla, bylo to fakt super. Člověk viděl ten byt, jak by ho asi koupil. Vlastně by mě bavilo takovým bytě bydlet. Mm. Zamilujte se do nového bydlení virtuálně. U nás se ve svém vysněném domově můžete projít, ještě než ho pro vás postavíme. Virtuální prohlídka na vás čeká ve Skanska Home Centru. Cestu k nám najdete na skanska.cz/reality.